Vidíš to, seřídil jsem tuhle tu mašinu, tak mi ji trochu protáhni a pak mi řekneš, jak chodí, tak prosím. No. Pojede to? Jo, už jedu. Tamhle. Co tady hledáš, mladý? No, ani nevím. Jedem za mnou. Když to dokázal on, tak co? Pro boha, máš děti, pamatuj se. Ještě jich je tam hodně, takových bláznů. Povedlo se mi to, co? No jo, povedlo. To je můj kolega, taky se o to pokouší. Je to začátečník, nejde mu to tak. No jo, a co bude teď? Pokračujem, počítám do 10. Tak se zdechni.